Když si klademe základní otázku, proč nás politici zadlužují, proč neustále zvyšují daně, tak pokud se na tu otázku zamýšlím, tak došel jsem k jedné základní odpovědi. Prostě proto, že mohou, že v tomto omezení nejsou. A základem politiky svobodných nebo naší politické filozofie je to, že moc, míněno tedy politická moc, moc rozhodovat za někoho jiného než za sebe, musí být omezena. Říká se, že moc korumpuje, že absolutní moc korumpuje absolutně. A my vidíme, k čemu všemu ta nedostatečně omezená moc vede. Vede ke korupci, vede k úpadku státu, může vést potenciálně ke státnímu bankrotu, vede v podstatě k socialismu. A to, co vidíte před sebou, je citace z programu Svobodných. My to říkáme, že stát má vlastně tu pravomoc využívat donucení. To je základní důvod, protože ta moc, proto aby ta moc byla omezena. Tak toto tedy máme řečeno. Připomenu, co říká program Svobodných, abychom věděli, od čeho se můžeme odpíchnout. K referendu Svobodní v programu, v politickém programu říkají, že odmítáme takový ten koncept referenda, kdy se politik řádně zvolený zákonodárce schovává za svou odpovědnost a jen tak nechá, když se chce zbavit odpovědnosti, nechá hlasovat ostatní. Na druhé straně máme v programu, že se kloníme k jinému typu referenda a tím je lidové veto. A říkáme, co to znamená, že proti rozhodnutí parlamentu, míněno tedy proti zákonu přijatému parlamentu, mají lidé možnost se postavit formou veta, tak jak známe prezidentské veto, tak analogicky by existovalo lidové. Máme v politickém programu i to, že prosazujeme ústavní zákon o rozpočtové kázni, který by komplikoval vládě přijímat deficitní rozpočet. Říkáme maličko, jak si to představujeme, a zároveň říkáme v programu, že navrhujeme, aby i možnost zvyšovat daně do nekonečna byla nějak omezena. Co to jsou ty příklady, které můžeme vidět? Uvedu jenom pár příkladů. Věřím, že budou další příklady doplněny v dalších příspěvcích. Švýcarsko v roce 2002 přijalo ústavní zákon, podle kterého vláda musí hospodařit s vyrovnaným rozpočtem. Nenašel jsem nikde ve švýcarské legislativě, co se děje, pokud to není dodrženo. Možná, že se předpokládá, že prostě to se nemusí nikde v ústavě řešit, že se to prostě bere jako hotová věc, že se ta věc musí dodržovat. Švýcarsko je jedním z mála příkladů, kde pravomoc vlády zvyšovat daně je omezena limity. Ty limity jsou zapsány v ústavě a vláda dokonce má mandát vybírat daně časově omezený. Obvykle lid a kantony, které tvoří Švýcarskou konfederaci, svěří toto právo na 20 let a vláda si musí žádat o prodloužení tohoto práva. A kdyby náhodou voliči vládě toto právo neprodloužili, tak vláda nesmí ty daně vůbec vybírat a dále z něj daně vybírat v souladu se svými principy pouze jednotlivé kantony nebo obce. Tedy Švýcarsko je příklad země, kde existuje nejen omezení dělat dluh, ale i omezení zvyšovat daně. Jiným příkladem je Hongkong, nyní tedy autonomní oblast Číny. A pokud je o ústavu Hongkongu, tak tam je zajímavé vlastně to, že tam ta ústava limituje v podstatě výdajovou stránku, protože oni mimo jiné říkají, že nejenom, že má hospodařit vláda s vyrovnaným rozpočtem, ale že ten rozpočet může z roku na rok růst pouze v tempu, které odpovídá růstu tempu hrubého domácího produktu. Čímž vlastně zaparkovali míru státního přerozdělování na úrovni, která byla v době přijetí takového pravidla,
což je zhruba dneska 18% hrubého domácího produktu. Existují tedy různě formulovaná pravidla omezení moci. Dalším posledním příkladem, který zmíním, je Německo, kde má to omezení platit počínaje rokem 2016 a pouze ústava v přechodném opatření říká, jak postupně má vláda snižovat deficit tempo růstu dluhu, tak, aby se v roce 2016 dostali k tomuto pravidlu. Od švýcarského se to liší tak, že vlastně, když ty půjčky jsou 0,35% HDP, tak se to bere jako, že to je vyrovnané, tedy mají tam určitý takový nárazník nebo polštář, který umožňuje určitý manévrovací prostor. Proč tedy my se snažíme o něco podobného, nebo proč máme v programu tyto věci a jak je eventuálně doladit? Jsme pochopitelně přesvědčeni, že tyto myšlenky v parlamentu zastoupeny nejsou a sledujeme pouze takové pokusy současné vlády něco jako finanční ústavu, jakési omezení zadlužování přijmout, ale vidíme, že ty návrhy vlády jsou velmi chabé, takové prázdné a velmi daleko od toho, co my bychom si přáli. O parlamentní opozici ani nemluvě. A mám dojem, že naším hlavním cílem by mělo být právě omezit pravomoci politiků, tedy i nás samých až se jednou dostaneme do té pozice, že budeme mít moc rozhodovat o ostatních. My si přejeme, abychom i my, až se tam dostaneme, byli omezení. Protože mnoho z nás se na to dívá tak, že my nejsme nějakými nadšenými politiky, my vlastně kandidujeme a založili jsme stranu z nouze, ne, že bychom se na to nějak strašně těšili, na to vládnutí, ale chtěli jsme uchopit osud našich rukou a nechtěli jsme se smířit s tím, že o nás budou rozhodovat ostatní. A proto jedna věc je, že navrhujeme nějaké drobnosti, jako rušení úřadů, snížení daní, ale my bychom si hlavně přáli, aby takové prosazení věcí nebylo jenom na jedno období, ale aby náš stát byl postaven na principech odpovědnosti a na principu omezení moci. Naše ústava říká, že ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává státní moc přímo. My jsme pro to, aby se takový ústavní zákon přijal a aby to byl náš koncept lidového veta. Naše ústava tedy s jakýmsi referendem počítá, krom tohoto ustanovení naše ústava počítá s tím, že se může referendum použít tehdy, pokud se přenáší pravomoce na nadnárodní organizaci. To je ten slavný článek 10a, který byl použit na vstup České republiky do Evropské unie. A toť vše. Vláda chtěla přijmout nějaký zákon o obecném referendu, nic takového zatím neexistuje. A ten náš koncept lidového veta, když to srovnáme s tím, čemu se obecně říká prezidentské veto, tak prezident může sněmovně vrátit návrh zákona, který prošel sněmovnou a který prošel senátem. Není to tedy veto, je to vrácení. Sněmovna může prezidentské veto, prezidentské vrácení zákona přehlasovat prostou většinou ze všech 200, to znamená minimálně 101. Je to tedy větší většina než většina přítomných, je to většina ze všech zvolených, ale v zásadě není velký problém pro poslaneckou sněmovnu prezidenta přehlasovat, pokud mají disciplinované poslance a pokud vládní koalice tvoří většinu. Naproti tomu náš koncept lidového veta znamená, že je to kolektivní rozhodnutí. Není to názor jednoho člověka, který je shodovností prezident, ale musí to být nějaká kolektivní vůle, odpor proti konkrétnímu zákonu. Takže když bychom vyšli z příkladu, který byl použit pro ústavní zákon o volbě prezidenta, tak tam se vyžadovalo shromáždění 50 000 podpisů na to, aby byl někdo kandidát. Kdybychom to vzali analogicky, můžeme říct, že by se muselo shromáždit 50 000 podpisů pod petici v určité lhůtě. Kdyby se to podařilo,
tak by se o té věci konalo referendum. Když by se to těm, kdo chtějí to referendum nepodařilo, tak by zákon v dané lhůtě vešel v platnost. Kdyby se ovšem ty podpisy shromáždily, tak by zákon v platnost nevešel, počkalo by se na výsledek referenda a kdyby to referendum dopadlo, že není proti tomu zákonu, tak by zákon začal platit. Pokud by referendum ten zákon zamítlo, vetovalo, tak nejenom, že by ten zákon nezačal platit, ale zároveň by se rozpustil parlament, konaly by se nové volby, protože by to byl jasný signál, že zástupci v parlamentu nerespektují, vlastně nezastupují zájem lidí, kteří je volili. Bereme to tak, že to má vysoký preventivní účinek, že by neschvalovali zákony, které by si vlastně podřízli větev sami pod sebou. Ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu je opět něco, co máme zakotveno v našem politickém programu. Domníváme se, že stát má v zásadě hospodařit bez dluhu a že má existovat jasná odpovědnost. Dnes v současných pravidlech hospodaření státu jasná odpovědnost neexistuje a když vláda přijme nějaký rozpočet, ať vyrovnaný nebo s deficitem, když ho prosadí v parlamentu, parlament to schválí a to hospodaření potom nedopadne, tak se jenom schvaluje státní závěrečný účet, on se vlastně ani neschvaluje, on se spíš tak bere na vědomí a nic se neděje, žádná sankce není. To znamená, tady někdo vlastně utrácí víc, než kolik mohl, než kolik mu bylo dovoleno parlamentem a nic se neděje. Myslíme si tedy, že má existovat jasná odpovědnost politice, a tedy politik, vláda, premiér, kteří by nehospodařili podle toho, co jim bylo dovoleno, tak by měli jasnou odpovědnost vyvodit. Je otázkou možná do dnešní diskuze, jaká by měla existovat sankce v takovém našem pojetí ústavního zákona o vyrovnaném rozpočtu. Jednou možnou sankcí je, že by vláda musela požádat sněmovnu o důvěru, tak to bylo napsáno v návrhu Václava Klause, když byl opozičním poslancem a navrhoval ústavní zákon o rozpočtové odpovědnosti, o rozpočtové disciplíně. A jinou možností je, že by musela následovat vlastně povinně demise vlády. Jinou možností je to, co jsem zmínil v případě lidového veta, automatický konec stávajícího parlamentu a nové volby. Nechal bych tuto otázku vlastně na diskuzi a myslím si, že to je důležitá věc přemýšlení, abychom tuto věc měli vyjasněnou, pokud chceme ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu, že bychom asi měli vymyslet jasnou sankci, která by následovala. Na závěr chci říct, omezit moc politiku je tedy to podstatné, co bychom měli vyžadovat. My chceme vyrovnat státní rozpočet, v podstatě říkáme i jak, ale to, co je možná důležitější, je právě přijetí toho ústavního pravidla, který by stejnou věc vyžadoval i po jiných politicích, ať by byli zvoleni s modrou barvou, zelenou barvou nebo oranžovou barvou. Takže to, co je podstatnější, je právě to ústavní omezení. A lidové veto jako základní pojistka proti zneužívání moci ze strany těch, kteří byli zvoleni. Já věřím, že se k dalším tématům dostaneme během těch dalších příspěvků. Toto tedy je konec mé přednášky. Já vám děkuji za pozornost a zvu dalšího řečníka. Děkuji.